tady Ráč a já vás zdravím, vítám vás u kartovzletu na příští týden. Přemýšlím, jestli mě dobře vidíte, no možná, že mi není tak dobře vidět do očí tentokrát, nicméně nechce se mi tady laborovat se světlem dneska, takže takhle. Co nás čeká v tom nadcházejícím týdnu od 31. května do 6. června? To je otázka. Mám tady Anděle Hvězdného Avalonu a koukám tady celou dobu po věšteckých tyčinkách, ale uvidím ještě, jak mi to přijde. Tak. Děkuju, že jste stále členy tohoto YouTube kanálu, moc mi to teď pomáhá. Jsem rád, že se můžu spolehnout teď na takový jako drobný příjem z YouTube, tak mi to pomáhá. A jsem za to moc rád. Tak děkuju. Vagavil. Vagavil, svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh, dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Je to krásná žlutá barva s příměsí oranžové. Takže mně přijde, že se tu bude čistit trošičku třetí čakra a bude se čistit od nějakých strachů z kolektivního nevědomí. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost, to teď dám stranou, to mi tam teď jako nepřijde, ale skutečně je to jako karta, která tě má vzít k zamyšlení. Co pro tebe znamená blahobyt? Jo, můžu dát příklad na sobě. Pro mě blahobyt v tuhle chvíli nepředstavuje luxusní dovolenou, nebo pro mě teď blahobyt představuje, že si každý měsíc poplatím, co potřebuju a jsem v klidu. A nemusím mít nic extra moc navíc. Pro mě blahobyt bude znamenat třeba nějakou návštěvu, když přijde, když se tady si můžu popovídat, protože jsem v celku sám, někdy mi to už leze na mozek. A pro mě třeba blahobyt znamená, a doplňte si sami co. Jo? A ten blahobyt nemusí být tady ve smyslu jako peněz, ale může to být ve smyslu, co vám dá pocit vnitřního klidu. Uspokojení. Klidu. Uspokojení. Klidu. Jedno z toho, vyberte si. A odpovězte si na tyto otázky, až se oprostíte od očekávání druhých lidí. Ti si představují všechno možné, co vás dá do klidu. Třeba vaše maminka bude chtít nebo mít představu, že blahobyt pro vás znamená, nevím, koupit si mikrovlnku. Jo, nebo že ji máte. A vy si říkáte, proč bych měl mít mikrovlnku, když si tady ohřeju jídlo v kastrouku. Jo, třeba. A proto se máte oprostit od očekávání druhých. Druzí můžou mít různé představy o tom, jak by váš život měl být blahobytný. A můžou tuto představu chtít naplňovat i třeba, když sami vy nechcete. A mně přijde pod tím vagavilem, že je dobré jako vědět, co já chci, abych mohl třeba v klidu říct, děkuju, je to od tebe hezký, ale necítím, že to potřebuju. A nebo jo, děkuju, super, teď jsem zrovna nad tím tak uvažoval, že to by bylo, co bych zrovna chtěl. Takže dej svému nitru hluboké a upřímné ano, je, že vlastně nebudu popírat něco. Nebudu, proč bych měl? Co vám to přinese? Na to vytáhnu druhou kartu. Když si uděláte tu představu. Tady teď koukám na ten svůj obraz. Tady mám obraz Vraní oko. Když se podíváte na můj web, tak se ho tam můžete rozkliknout, podívat se na něj. Je to takový ten obraz s tím majákem, s tím mořem. A kolikrát si vybavím, protože mi tady vysíval dřív jiný obraz. Tady mi visel obraz, tedy jak on se jmenoval. Byl takový tmavě modrý
a byly tam hory. Bylo to o tom, že se člověk ztratil v horách a nemohl se dostat zpátky a cesta ho vedla pořád dokola. Takový obraz modrý se sněhem. A ten mi tady nějakou dobu visel. A pak mi ho přišlo poslat jako dárek. A pak jsem pověsil sem ten maják. A na to jsem si uvědomil, jak neuvěřitelně moc ten obraz změní atmosféru. Jako náladu celou toho, celý té místnosti. Ale celý té místnosti. Nejenom jakože na to koukám. To mi přišlo strašně zajímavý. No nicméně. Teď na to tak teď koukám. Protože teď mi tam táhne hlavně ta barva, ta oranžová, jako je v tom Vagavielově. Tady na tu oranžovou koukám a ty oranžový stromy a keře. Počkejte, jestli to vy nemůžete náhodou vidět. A teď já vám to tak nemůžu ukázat. Jo? Vagaviel celý. Tak. Co tady popisu vám to můžu ukázat. Takže co vám to přinese? Vypadly mi dvě karty. Mám pocit, že jsem zahlídnul Valiela. Ne, Cezajela. Valiel, to už by bylo něco. Koveziel, jako první, hluboký rezonátor vědomí. To je hodně uzemňující energie. To je mimochodem karta takového, ve kterém je odražená zkušenost nedostatku. Nedostatku, ve kterém se začíná realizovat vůle toho Koveziela. Představ si, že tvá situace je vyřešena. Energie anděla Koveziela se manifestuje skrze tebe. Jako není to energie přicházející z vnějšku. A ptá se, jak naplníš své životní poslání. Jak. To znamená, vám to přinese tu zásadní otázku. Jak něco mám udělat? Lehkost je pouze tady a teď, říká. To je velmi zajímavý, protože ta karta působí velmi těžce. Jako rozorané pole působí. Jo, ale je to vlastně energie toho Koveziela. Jo, že jako kdyby tou těžkou ornou půdou ve vás začalo prosvítat jakoby to vědomí toho Koveziela. A druhá karta je Cezajel, matka země, otec vesmír. Mně přijde, že to je spojený s tou zemskou energií, kterou vidíme v tom Koveziolovi, i když to není zemská energie. Jo, je to energie anděla hvězdného Avalonu. Jo, to není jako země, to je jako jeho energie, taková těžší, taková, já si představuji jako takový zvuk. Tak si nějak představuji, jo. A který jako kdyby šel z toho nitra, jako kdyby se tam něco ozývalo z té hlouby obrovský. Takže co vám to přinese, když si dáte svoje vnitřní ano tomu svýmu procesu, když si zodpovíte na to, co pro vás znamená blahobyt, přinese vám to možná vědomí, že nemáte všechno, co potřebujete. Možná, že vám to přinese vědomí, že nemáte skoro vůbec nic, ale začne se skrze vás manifestovat Matka Země, Otec Vesmír. Dávání, přijímání. A vrátím se znovu k Vagavielovi, kde jsem říkal, třeba vám přijde někomu říct děkuju, je, to je super, to se mi zrovna hodí. A někomu vám přijde říct, promiň, tohle se mi vůbec, ale do toho mýho plánu nehodí. A bude to v pořádku. A nebo vám taky může přijít, že někomu chcete s něčím pomoct, protože to součástí vašeho plánu, nebo něco někomu dát, protože cítíte, že je to součástí vašeho plánu. Cezajel, matka země, otec vesmír, vyřešený vztah s matkou, vyřešený vztah s otcem, mi dává volné ruce v tom, jak dávat, jak přijímat, jak volně, jak moc, jak málo, kdy, podle pocitu. Jakmile to tam je nějakým způsobem zasekaný, tak to nebude fungovat tak úplně. Možná proto je tu čištění té třetí čakry. Možná vám tam vytečou nějaký čertíci. Vytečou doslova. Vytečou vám tam nějaký čertíci z minulosti. Možná udělají jenom takový blé. Jakože, aha, tak to jsem si nevšiml, že tady mám takhle zkažený v sobě něco.
udělá to jenom takový ble, jako před vás na stůl, a no tak vám to nezbyde než uklidit, ale na druhou stranu je to pořád lepší, než kdyby to byly čertíci s nějakýma jehlama a tady by popichovali všechno okolo. Že tohle je takový jakože vlastně takový pukavec mi to přijde, takový pukavec příští týden objevíte, no tak se ho zbavíte a vyčistíte to a dobrý. Říkám, když minule byla ta závlačka a přijeli policajti, tak teď nevím, co ten pukavec bude znamenat. Aby mi nepraskl odpad. Tak jo, přátelé, pojďme do toho. Uvidíme se příště. Pa, pa.